No, dobrý den, dámy a pánové. Dneska se podíváme na Kazmu film. Tak jdeme na to. Vyrazili jsme na výstaviště Holešovice, abychom zjistili, jak to vypadá u Kazmova trezoru. Je v něm ukrytý $1 milion a k jeho otevření potřebujete kartu a 10místný kód. Zatímco kartu může získat každý a poměrně snadno. Vy si fakt myslíte, že to někomu dá? Někomu to nedá. Stačí zajít do kina na Kazmův film One Man Show The Movie. Pro získání kódu je potřeba rozluštit šifru. Ve filmu se nachází indicie ve formě speciálních znaků. Wow, to kdybyste rozlišťovali, tak to by vám trvalo asi měsíc, nebo možná 18. Ty fogo, se zblázní. Ulice nad Labem je navíc navezeno 90 kamenů s podobnými znaky, které mají nejspíš pomoci k rozluštění kódu. Nad nimi na sloupu běží čas, který určuje, jak dlouho bude možné trezor otevřít. Také počet karet v oběhu je limitován. Nikdo neví, kdy dojdou. Jedna karta ovšem kód nevyžaduje. Pojďme zkusit, jestli ji nemáme zrovna my. Prvním krokem je Jak ta reportérka jen tam tak. přiložit ke čtečce kartu, kterou jste získali v kině. Ve chvíli, kdy zjistíte, že karta nebyla výherní, máte ještě šanci zadat 10místný kód. Odkud jste přijeli? Od Pálavy z Ústopeč. Z Prahy 4. Z Hranic? Z Domažlic. Z Olžimova. Já jsem šel z Prahy. Kolik máte sebou karet? 2. 2. 1. Kdybych počítal dohromady, tak máme jich 5. Máme jenom 1. Luštili jste kód, nebo jdete zkusit štěstí s výherní kartičkou? Luštili jsme kód, pokoušeli jsme se, ale nestihli jsme vychytat všechny znaky v tom filmu, tak zkusíme jenom štěstí a jdem domů. Neluštili. Vyzkoušet kartičky na kód, asi to nedáme. Vyzkoušet kartičku. Jenom zkusit štěstí. Spíš zkusit štěstí, ale šifru taky máme. Mám šifru. Bude to výherní šifra? Pravděpodobně ano. Teď už máme asi přes 30 stupňů Celsia. Po jak dlouhé době se tu střídáte? Máme ještě 12 hodinový a střídáme se na pauzu po hodině a půl. V tu chvíli po té hodině a půl se můžete třeba vyvětrat, nebo jak tu pauzičku strávíte? Určitě sundáme ze sebe ty nejtěžší věci, napijeme se, najíme se a jdeme na zpátek. Dokázal byste nám říct něco k té zbraní? Lidi hodně zajímá, jestli to není atrapa, jestli to není airsoftská. Na zbraň nebudu odpovídat. A ještě se zeptám na karty. Tu kartu, když ji použijeme, tak ona je v podstatě neplatná. Pokud zadáme špatný kód, víte, jestli se ty karty dají třeba recyklovat? Jestli se dají recyklovat karty, to nevím, ale mělo by to tak být, když se to umělám. Hej, fakt oni si myslí, ten Kazma je hloupej. On to nikomu nedá prostě. On kdyby to někomu dal, tak je prostě... Tak je to, no. Ježiši Kriste. To nejtrapnější to beře. Toto. No, Pokec. To je můj oblíbený youtuber. Tohle budou přikutáníme tenhle mutantí chleba přes celou Českou republiku. Právě vycházíme z Ostravy a jdeme na to. Uprostřed tohle mutantího chleba vezeme dárek pro Juna Mariánka a pokud pro nás budete hlasovat, tak mu ten dárek osobně dovezeme. Pokud ale nevyhrajeme, tak ten dárek uvnitř zůstane navždy tajemství. V průběhu tohoto challenge potkáme Franka, co naspíval Hafo, Menta, podvodníky v Praze, kdo nás zavřou za mříže, protečce sekuritákem od Kazmovýho trezoru a mnohem víc. Je pravda, že tady je celkem smog v té Ostravě, jako moc to nevidím, ale dostáváme se už ven, tak snad vyjde sluníčko. Teďka směrem do Opavy. Máme se úplně skvěle. Máme se hrozně. Máme se skvěle. Šli jsme a v úplným dešti jsme se z Ostravy dostali do první vesnice Velká Polo a pokračujeme dál. No a nejenom, že přecházíme celou Českou republiku, ale zároveň cílím svoji živou lokaci toho, jak se posouváme. A právě nás pomocí té živý lokace vystopoval. Co si myslíš o tom chlapu? Myslíš, že máme šanci vyhrát? Budeš pro nás hlasovat? Ve Velké Polo jsme potkali fanoušky. 10 slova. Co to myslíte? Dobré. Kolik z 10? To výhru, jo? Tak zase si zaslouží výhru. Já jsem se měli hlasovat, si myslím. Neuvěříte, co se stalo. Takže další fanoušci. Znáte Jona Mariánka? Jo. Myslíte, že byste nás vzali do Opavy?
autem. Jo? Jo, ten chleba tam nějak musíme dát. Týmová práce, aby jsme chleba dostali přes celou Českou republiku. Ano. Aha. Jo, ale musíme to dát takhle nahoru. Už to fakt ne? Ne, fakt to to, jo? No tak to teda nevím. Aspoň v něčem podstatě. Takhle by to šlo, no. Tohle dáme do říct. A já nevěděl. Máme to, let's go! Tohle to je první úvod tady, zvlášť od fanoušku. Tady tohle video je vlastně taková komunitní challenge. Pardon lidi, že to stopuji, ale jakože je to podle vás real? Jestli jste ho někdo viděl, tak asi máte pravdu, že je to real. No, mám u něho odběr a je dobrý. Co to všichni společně zvládli, že to Tomáši? Jo, je to tak. Tak jsme nastoupili a vyjeli. Ještě jednou moc děkujeme Pavlovi a jeho tatínkovi, že nás svezli. Pokud se ptáte, jak to, že jedeme stopem, tak v této challenge se můžeme pohybovat dvouma způsoby. Buď pěšky, anebo stopem. Ale pouze pokud ten člověk, který ho stopneme, zná Johna Mariánka. Ve vlaku přes ráno, pokud byl jako, objednal jsem. Airbnbčko brutál. Tak jsme se koukli na mapě a to prostě 70 km a to jsme neměli šanci ujít pěšky. Teďka budeme odstírat. A to bylo sklíčko, ještě mám pocit. Jo. Tam si to hodně láme. Já mám to problém. Tak jsme se rozloučili. Čau, ale měj se. A šli jsme dál. Tak tohle to je pocity po 200 dnech chození. Dobrý, já jsem vděčný hlavně tomu fanouškovi, ale teďka mám mokrý boty. Jsme plný mokří, ještě 10 kiláků do Bruntálu dostíme dneska. Mám pocit, že umřu. Chleba stále drží. Pokud se ptáte, proč to neválíme, ale nosíme tady tyhle ty pravozy, je kvůli tomu, že nechceme, aby se tady na těchto českých silnicích rozpadlo, protože podívejte se takhle za to. Už jsme tady u Bruntálu, už tam jsme jenom poslední 4 kilometry a jsme úplně mokří. Za chvíli jsme na Airbnbčku, máme vizitku zaslouženě do... Tomáši, já jsem vzal jiný hotel, jsem si zjistil našimi. O kurva. Ale po nějaký době jsme ho už viděli. Vidíš město veliké? Vidím Bruntál. Nevím, jak moc je veliké, ale tam spíme dneska. Jo! Barcelony zase chleba, tady dálce, už je Bruntál. No a po celým dnu se nám podařilo dostat do Bruntálu. Vidíte v historickém centru Bruntálu. Jaký máte pocity po prvním dnu? Moje pravá trapeza. Je to tak šut. Ale chápete, že my takhle roztěšujeme naši šetní. Jak mám ten bagel prostě na těch trapézách? Prostě jako wow a wow. Mám pokračovat ve videu. To strašně bylo. Teďka už jdeme spolu do té sprchy, ale už to vypnu. Tak jo, je druhý den, vyšli jsme z Bruntálu, směr Šumper, máme to ještě tak 50 kiláků, chleba je v pohodě, trošku popraskaný to plexisklo, ale to je v pohodě. Pocity? To zvládnem. Unavenost. Musíme být pozitivní, jdeme na to. Po chvilce, co jsme vyšli, jsme v dáli viděli někoho běžet. Takže tam vzadu běží fanoušci doslova za náma. Jich je líto, jako... Čau, já mám měl se, ať vás něco nepřijede. Ahoj. Vy jste z Bruntálu? Jo. Myslíte, že vyhrajeme hashtag Jedu za Johnem 2? Budete hlasovat pro nás? Let's go! Naplňujete nám srdíčka, děkujeme. Tak jsme opět šli dál. Jak můžete vidět, začínali jsme být dost unavení, ale na záda jsme přidali jednu novinku. Stopovací ceduly, aby každý, kdo projíždí okolo, věděl, kam chceme svít. Fanoušek nás fakt vzal. Znáš Johna Mariánka? Jo, moc dění. OK, já si myslím, že to se počítá, že jo? Proč jste se nás rozhodl vzít? Jo, rozhodnout, fakt jako jo. Myslíte, že tohle se zaskočí vyhrát to Jedu za Johnem 2? Jako má tu relativní šanci. Fanoušek nás vyhodil v Sobotíně a opět jsme museli jít pěšky. Vytahujeme to. Díky moc za svezení. Tak daleko nás dovedl. Až chtěl dojít.